jste se s Marií seznámil? Bacha, kam hoříš, vozno? Jmenuji se Petr Miller, narodil jsem se v Jáchymově, je mi 46 let. Paní Koutná, pracuji pro imigrační oddělení. Já jsem Eva Pospíšilová a je mi 8 let. Přísahaj. Přísahám. Přísahaj na holej pupík. Přísahám na holej pupík. Já se jmenuji Marie Urbanová. Já jsem jí to nemohl říct. Vyť mě ani neznáte. Vyť ani nevíte, jestli jsem vdaná. A jste? Nejsem. Mama mi vždycky večer vypráví pohádku. Kde jsi? Daleko. Až za mořem. A je to už hodně dávno, tak tam žil jeden pán. Ten pán si o sobě myslel, že všemu rozumí a všechno má pod kontrolou a všechno zvládá a nad vším vyzraje. Jenže jednoho dne mu osud přivedl do cesty. Počkejte, co jste to teď řekl? Takovou malou princeznu. To je holka. A ta princezna mu ukázala úplně jiný život. Život, který neznal. Co to má za smysl pomáhat nějakému cizímu chlapovi? Držím tě, neboj se, držím tě. Vlastně jsi mě hezký. Bylo to krásné. Teď bych chtěla být mužka a vidět, co se tam stane. Tak já nás.